Už tady asi tak 2 minuty stojím a nevím, jak mám začít tohleto video, protože unboxingy a představení základních desek moc často neděláme, většinou srovnáváme starší a novou generaci, nebo z nich rovnou stavíme počítač. Na postavení PCčka z této desky není moc prostor ani čas, ale je to taková paráda, je to taková fantazie, tato základní deska, že zkrátka musím udělat nějaký video. Dámy a pánové, MSI Mac Z690 Ace. Když se mi do rukou dostala tato základní deska se slovy je parádní, půjč si, podívej se na ní, tak jsem si říkal, že budeme dělat zase další PC build, ale já si opravdu myslím, že si tato deska zaslouží sama o sobě prostě pozornost jednoho plnohodnotného videa. Mac Z690 Ace od firmy MSI seženete za 18 000 korun, což je prostě deska, kterou nekupuje běžný consumer. Je to deska do opravdu high-endové sestavy a tak i vypadá a tak je obsazená. Těch čísel a specifikací, co tady je, je úplný nespočet. Já bych si ji nejdřív rozbalil, protože to už jsem vlastně udělal, chtěl jsem se na ní podívat. Víc fotogenickou základní desku jsem hodně dlouho neviděl. Většina základních desek má... Až jsem ztratil slova, to je taková paráda. Oh my god, to je tak super. Většina základních desek má integrovaný vodní chlazení, myslím v této cenovce, nebo mají RGBčko všude, kam se podíváte, nějaký displej a tak dál. Ne, tohle je prostě fancy záležitost, tohle jsou Rolexky mezi hodinkama a deskama, Rolexky mezi deskama. Tohle je prostě něco neuvěřitelného. Tahle deska je těžká, nemám tušení, kolik váží, tady byla nějaká infografika, ale je hodně těžká. Dejte na to pozor, pokud byste si ji kupovali. Je to formát EATX, což znamená Extended ATX, zvětšené ATXko, což znamená, že to vaše skříň musí taky podporovat. A nejenom, že fantasticky vypadá, ale je fantasticky osazená všemi různými funkcemi, spoji, přípoji, porty, konektory a tak dále. Začal bych u popisu základní desky, která... Já si myslím, že by tady klidně mohly být jenom sestříhaný záběry toho, jak ta deska vypadá a stačilo by to na samostatný video. Vezmeme to ale hezky po pořadě. Tahle ta deska je opravdu masivní, je obrovská, je těžká, budete potřebovat opravdu velkou skříň, aby vám pojmula tuto základní desku. Já ji sám ani neudržím pořádně dlouho v ruce. Na této desce je fantastický chlazení. Je tady opravdu poctivé chlazení napájecí kaskády ve všech směrech. Máte tady chlazení chipsetu a chlazení pěti M2-kových SSDček. Kromě toho, že to chlazení samo o sobě vypadá fantasticky, je to matný černý kov, tak jsou na tom všude zlatý prvky. A když říkám zlatý, tak myslím zlatý. Ne, že by to celý ten kov byl ze zlata, ale ty jednotlivé prvky jsou potažený folí z 99,9% pravého zlata 24-karátového. To je prostě fancy nesmysl, který nepotřebujete, ale vypadá zatraceně cool a ta černá s tou zlatou bellissimo, nádhera. Mně se líbí, jak se pořád opírám o to, jak je ta deska fantastická, jak vypadá, ale ještě jsem neřekl ani jednu specifikaci pořádně. Kromě toho, že je teda deska zpevněná, to je poznat na té váze, celý to PCBčko má mnohem více mědi, je tlustší, aby se neohejbala, aby držela, tak kromě toho máte celý záda potažený kovem, takým štítem, abyste nedrbli do nějakého spoje, do nějakého pání a té desce a podobně. Je to fajn, pokud jste nešiká, což je dost možný, že budete, ani byste chtěli u desky s takovouhle hmotností, s takovouhle váhou. Fakt mě bolí ji držet jenom v ruce. Vypadá zkrátka jednoduše naprosto fantasticky. Já se opravdu nemůžu přenést přes to, jak moc dobře vypadá ta deska. Dobře vypadá i označení portů, tam už není pravé zlato, ale máte zakroužkované takové ty podstatné porty. Co se mi hodně líbí, tak nahoře máte samostatné tlačítko na Clean CMOS, vyčištění CMOSu, potom je tlačítko vedle na Flash BIOSu a můžete ho flashnout i bez CPUčka. Co znamená, že nepotřebujete tragicky schánět nějakou starou generaci, abyste mohli flashnout na novou generaci a podobně, prostě zkrátka stačí flashka a flashnete BIOS, což je super, je to vždycky fajn mít. Pod tím najdete několik vysokorychlostních USB klasických Aček, máme tady dva Thunderbolty, jedno C-čko, 2,5 gigové Ethernety, dva přípojku na Wi-Fi anténu, která je mimochodem standardu Wi-Fi 6E, což je taky naprosto super, a potom 8-kanálová zvukovka.
Těch USBček je tady mimochodem 7, což je naprostá fantazie. A 2 mini DisplayPorty. Hustý. Co se týče desky jako takové, je to Z690, což znamená, že má soket LGA 1700, tedy soket pro nejnovější Intely. Jak už jistě víte, tak nejnovější Intely si dokážou vzít klidně i přes 300 W, neskutečně žerou, pokud jim to dovolíte, a tím spíš 12900K. Proto, abyste to dokázali pořádně napájet, tak jsou tady 2 8-pinové porty na napájení CPUčka, což je, to se málo kdy vidí, většinou máte buď to single nebo 8+4. Na pravé straně potom jsou sloty na ramky DDR5 až 6666 MHz. Wow! To je dobrá šílenost. Většinou tomu bývá, že na základní desce je vystužený hlavně první PCI Expressový port na grafiku. Tady máme vystužené hned všechny 3, proč by taky ne? A jak už jsem říkal, tak můžete osadit až 5 M2 disků, 4 standardu PCI Express 4.0 a 1 standardu PCI Express 3.0. To je naprostá pecka. Jak říkám, tato deska má opravdu naprosto všechno. Těch konektorů je tady naprostá šílená hromada. To je poprvé, co vidím, 2 USB-C porty na základní desce. Potom jsou 2 3.0 porty na napájení, 6 SATA portů. Dole máte hromadu náhradních sysfanů, neboli připojení na větráky ve skříni samostatně. Často se mi stává, že jak je teďka v kurzu RGBčko, tak máte ve skříni třeba i 9 větráků. A připojit je jednotlivě je většinou nesmysl, tady by to možná nesmysl být nemusel. I RGB port, gRGB port, tohle máte klasiku, USB porty na audio, fyzický reset a fyzické vypnutí, což je taky moc fajn. A dokonce tady máme malinkatý displejek na post kód, abyste věděli, pokud se něco stane špatně, jaký máte error kód a víte, jestli se třeba v bootu, nebo se něco pokazilo, nebo nemáte dopnutou ramku a tak dále. Je fajn tyhle ty čísilka tady vždycky mít. Jak už tady většinou bývá u takhle super desek, bývá i super balení, tak nějak tuším, že nás čeká možná něco i dole pod základní deskou jako takovou. 100% bychom tady měli najít celý jeden velký kompartment, který si můžeme rozbalit. Hádám, že tady bude spousta, ano, SATA kabelů, 1, 2, no ani to nebudeme počítat, tady různý RGB převodníky, audio převodníky, nějaký dvoupinový kabely, který ani netuším, k čemu slouží. Zkrátka je tady to opravdu hromada. DisplayPorty na velký DisplayPorty, malý DisplayPorty na velký DisplayPorty. Dostanete v balení dokonce flashku, abyste si mohli flashnout BIOS nebo nainstalovat drivery, jak uznáte za vhodné. A potom tady máme zabalenou Wi-Fi anténu. No a v té poslední krabičce máte hadřík. Do toho něco, co nemám tušení, co přesně je, ale rozbalíme si to a podíváme se na to, to si dám stranou. Potom máte šroubky na M2 disky a dokonce dostanete vlastní malý nářadí, který si můžete dát na klíče. Je bomba. Otevřeme si tuhle tu věc, vůbec netuším, co to je. Jakože nemám absolutně tušení. To je štěteček. To je čistící štěteček, který dostanete v balení navíc. Balit by ne, když to stojí 18 000 Kč. Tohle je naprosto senzační. To balení je pecka, to se mi hrozně líbí. No a ta deska, to je kapitola sama o sobě. Abych řekl pravdu, tak mi tato deska hodně připomíná Pro Art Series od Asusu. Je to hodně takový ten minimalistický design s tím, že ale pořád vypadá fantasticky, ty zlatý prvky jsou naprosto senzační. Dovedu si představit, teď nám tady přistály nový torrentky. Torrent velká od Fractal Designu, Compact a Nano, do těch by se to 100% nevešlo, ale dát to do té velké torrentky, která má taky ten poloprůhledný temperovaný sklo, s tím, že udělat jakoby kompletně non-RGB PCčko založený hlavně na vzduchovým chladiči a tak dál. To by mohlo vypadat velice dobře. Opravdu moc se mi tato deska líbí. Je vidět, že je nekompromisní ve všech směrech, ať už jde o chlazení, o PCBčko jako takový napájení, o M2 sloty, o PCI Expressový sloty, o vzhledu nemluvě. Kámo, 24-karátový zlato na základní desce. Poprý v životě jsem se zamiloval do základní desky, kde bych mohl, jakože nemůžu, požádal bych jí o ruku a nasval bych si jí do své vlastní sestavy. Vypadá naprosto fantasticky, ale ta cena tomu prostě jednoduše odpovídá. To by ode mě bylo pro dnešek úplně všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Tohle bylo opravdu spíš video ode mě, pro mě, protože ta deska vypadá fakt naprosto senzačně. Pokud se vám video líbilo nebo máte nějaký dotaz, dejte like, napište něco do komentářů, mějte se krásně, sledujte nás na sociálních sítích a uvidíme se zase příště. Zatím, čus!